Ahoj všichni, ahoj Čau, Fento. Čau Michale, jsem Ahoj. rád, že jsi mě pozval sem. Díky, že jsi přišel, tak to byla povinnost, že jo? Jsem to chtěl vylodit, než pozveme hvězdu. Takže zdravím všechny diváky a hlavně divačky, děti dejte spát, dneska to bude přísný. Máme tady legendu konopné scény, kdo ho nezná, tak máte problém, že byste ho měli znát. Je to Fenta. Je to Fenta mastička, ne, já si dělám srandu. Jak ti říkají Fento vlastně, kdo seš, co seš? Mně? Jak mi říkají? Franta mastička, ne? Fenta mastička, jo? Nebo Františkova mastička. Františkova mastička. Fenta dělá z mého pohledu jednu z nejlepších, já myslím, že nejlepší, ale jsme jako fér, že jo, jednu z nejlepších mastiček, pomáhá desítkám, stovkám, možná tisícům lidí, pomohl i mně, pomáhá všem mým kámošům a prostě dělá skvělé věci. No a vy ho všichni znáte, on zná možná vás, a my jsme ho sem pozvali, aby jsme si vlastně popovídali a dozvěděli se co nejvíc a někam se posunuli. Bojím se, že to bude dlouhý, tak si vemte čipsy, ubalte si 2 beka dopředu, popelníček, no a začínáme. Ale trošku tě upozorním, nedělám jakoby nejlepší mastičky. Dělám dobrou mastičku, ale i dost odborníků u nás v České republice, kteří se tomu věnují a každý se věnuje něčemu. Fenta ještě ze stejné školy, takže je skromnej, on jde takový ten nafouklý marketing, americký, všechno je nejlepší, ne, Fenta je skromnej, Fenta je při zemi a když o sobě nemluví on, mluví o něm jiný, tak vědí, že to je nejlepší. Ale pojďme na rozhovor a každý si udělá názor sám. Prostě Fento, začneme nějak takhle, ať ti diváci poznají, kolik ti je, ty vole? Mně? 51 nevíte. 51, dobrý. 51. Kolik máš dětí, prosím tě? Svých vlastních nebo celkově? Kolik tam máš ve sklepě, kolik máš zajaců, ale? Ne. Mám 4 vlastní, mám i vnoučata a s ženou vlastně, s přítelkyní, tam má další 3. Takže dohromady máme 7 dětí. Ty vole, ale už jsou dospělí některý. Jo. A kolik máš manželek teda, jako když se takhle naťuk? Renča je moje 3. žena. Dobrý. 3. žena a můžu říct, že jako konečně ženská, která pochopila to, co dělám. Jo, tak super. Předtím furt mě brali, tak víš jako... Jasně. Jak jste spolu dlouho s Enčou teda? Teď už spolu budeme 11 let. A kdy máte výročí, pamatuješ si to? Vím. Jo, a řekneš mi to nebo neřekneš? Nebo to řekneš až jí a překvapíš? V lednu, tak to je krásný. Dobrý. Jak dlouho, prosím tě, jak dlouho hulíš nebo jak dlouho užíváš konopí? Jak dlouho hulím a užívám konopí? No. Oni říkají, že ty huliči mají nepohyblivý spermy, ale ty máš tolik dětí, tak možná bys mohl být ten protiargument, že? Ještě mu takhle. Tak zhruba jsem se s ním potkal nějakých 15 letech. Ale v té době u kamaráda babička to pěstovala na mastičky, víš, co to byly ty old school, jo, ty genetiky obsahovaly 4 až 8% THC. Ale jenom tak jsme to s klukama viděli. A ty jsi z Čech nebo z Moravy? Nebo Moravy. Já jsem Morava. Severní, jižní, nebo město, je to tajemství? Nebo Český Těšín. Český Těšín. Ty jsi Polák vlastně, že? No, tam jsem se nenarodil. Mluvíš po našim je tam, nebo jak to je? Já s ním mluvím doma, mluvím po našem. Pozdrav je po vašim diváky nějak. No. Čau Cipy. Tak jo, dobrý. Čau Cipy. Dobrý. U nás Cip je něco neutrálního. Jasně. Vlastně odkud byl K.A. Cheese? Taky z Těšína, nebo od jo? K.A. Cheese? No jasně ne. Jo? A znali jste se? Nechodili jste spolu do školy třeba? Ne, v mládí jsem ho poznal. Poznal jsem různý lety, protože v mém mládí v té době tam byl obrovský alkohol, obrovský tržiště s alkoholem. Kopašovačky z Polska do toho. Všechno. Jo, tam byl největší trh alkoholem v Evropě. Všichni chlastali. Jasně. Tam byl brutální s alkoholem a divili se, že by některý hulí. A tak jsme k tomu přišli. Babička si pěstovala na mastičky a když to ochutnal, jo, a najednou Není špatný. Ale nenápadně. Kolikrát si třeba rodiče mysleli, že jsem přišel domů ožral, já nebyl, že? Jasně. Hele, kdy jsi poprvé kouřil, hulil, pamatuješ si to? Kolik ti bylo? Co se stalo? Jaký to bylo? 15, jo? 15 něco. A to přines kámoš, nebo babičce to vzal? Jo, kámoš, no to u babičky, že babička se to pěstovala tenkrát na mastičku. Jaký to byl rok? To bylo po evoluci už, ne? Je to tak?
Ne. Pedrovu. Jo, takže jsi byl v Dizentu vlastně, ty jo. Dokonce že můžu říct, že jeho strejda tenkrát dělal u policie, ani vůbec nevěděl. Jo. Babička si pěstovala prostě bylinky, všechno. A on jezdil na víkend k ní, Takže... jako měšťák, víš? Jo. Sám to tenkrát zalejval. Takže byl spolupachatel vlastně. Jo, v té době jo. Protože v té době to bylo něco jiného. Jasně. Nebyla taková represe, nebo něco takového. V té době, když zjistili, že něco užíváš, tak maximální trest byl nějaká léčebna. Žádný vězení. Jo? Vězení si dostal jenom, když vykradli lékárnu a takový, aby si mohli uvařit pevný. Ale v tom si nejel, doufám. Bo. Ne, říkám, jasně. Ale v té době prostě to takhle bylo. No. Jasně. Skočíme teďka dopředu. Teďka ti je 51, jsi říkal. Ty máš konopí na předpis? Mám. Jak ho máš dlouho jakoby, na předpis? Od operace, 2 roky. No. A co ti teda, já se ptám na všechno, že jo, ale ty řekni, co chceš, jakoby. Co jsi měl za operaci, nebo co ti je, nebo na jakou to máš diagnózu? Moje diagnóza je pro někoho málo pochopitelná. Nemá pořádně ani název. Je to vlastně autoimunitní onemocnění, který jsem zdědil po svým předkovi dědovi. A je to vlastně tumor. Něco podobného jako je nádor, ale je to tumor přímo ve slinivce a k tomu, co vede k játru. A ten ti dělá to, že vlastně tě vyžírá. A Steve Jobs měl něco jiného. Ten měl taky slinivku, on měl rakovinu slinivky. Ty máš já mám úplně, ta nemoc se jmenuje IgG4. Jo, vlastně nemá název ani. Je za celý výzkum přes 1000 lidí na světě. Jasně. A dědí se to v generaci? Nebo to je náhoda, že to měl děda? Neví, nikdo neví. Tvoje děti to nemají? Jako? Ne, zatím to děti nemají, dělali si nějaké testy u dětí. Nebyla tam pravděpodobnost, ale fakt sami lékaři neví, je to vyspytatelná nemoc, protože je autoimunní. Chápu. A na to dostáváš lékařský konopí? Jo, dostávám podporu na trávení. Jo, nemůžu užívat žádný lék. Žádný na bolesti nebo tak. Že můj systém začne dělat úplně opačně. Jasně. Jo, já nemůžu ani kapák, jo, takový ty. Takže nemůžeš ani na bolest prášky, jakoby? Nebo to ti dají do žíly rovnou, nebo vůbec ani tohle? Ne, vůbec žádný prášky, nic. Zkusili mi něco dát a já jsem začal úplně reagovat jinak. Takže konopí, určitý i jiný látky a strava je pro mě důležitá. Jasně. Co ti nejvíc chutná? Co mi nejvíc chutná? Myslíš jídlo? No, jasně, gulení hned potom, viď? Hodně. Co můžeš jíst a co nemůžeš jíst? Hodně jim zeleninu, ovoce. Nejlepší jsou polívky. Jo? Jednoduchá strava, uvařená. Žaludek to jinak tráví. Že ryby do toho. Vůbec nemůžu hovězí maso a takovýhle věci vůbec nesmím. Nemůžu jíst fast foody. Takže nesmíš jít do Ameriky vlastně, že jo? Tam je děno tohle. Jo, já si mám sendu. Ale můžu jít Číňanům, Vietnamcům, víš, takové Azijcům, víš, těm je kuchyní, kde mají tu pestrou stravu. Konopí, kdo ti ho předepsal? Tvoje doktorka, nebo bedně jsi byl, nebo? Našel jsem si doktorku. Jo? Obepsal jsem hodně doktorů tenkrát ze svojí diagnózou. Jak to máš dlouho předepsaný to konopí na to? Jako? Celý 2 roky, no. Jak jsi přišel na to, že to konopí funguje na tu tvoji nemoc, na tu tvoji to někdo poradil, nebo jsi zkoušel prostě? Nebo... Testoval jsem to sám na sobě. Měl jsem svoje učitele. Jo. Víš, lidi, kteří mě začali s tím seznamovat. Když jsem zjistil vlastně, že jsem nějak prdeli a najednou tohle... Kdy ti to začalo, ta nemoc? 10-12 let. Jak postupně. Jak se to jako, že bylo špatně, nebo jak se to projevovalo? Začalo mi blbě, začal jsem mít průjmy, začal jsem zjišťovat, že vlastně nestráví jídlo, hubne. Tak hubenej seš, minimálně opravdu mě, že jo? Jasně, ale měl jsem 80 kg. Teď mám zhruba nějakých 56, 58. No a dostáváš
Takže jsi šel za tou doktorkou, tam si jí řekl diagnózu. Tahle lékařka se mi sama ozvala, že měl předepíše. A jako ty jsi jí napsal a ona ti to řekla? Napsal jsem víc lékařů. Jasně. Poslal jsem jí veškerý zprávy A své. odkud je? Tady z Prahy. Fakt jo. A můžeme říct, jak se jmenuje? Nebo Mudr Křemenová. Mudr Křemenov. A co je její specializace? Nebo jako má? Její specializace je paliativní léčba. Ježiš, tak ty to máš jako paliativní. Jakoby. Já už jsem mezi těma, který vlastně nemají... Moje diagnoza je nevylečitelná. Jasně. Takže mám paliativní léčbu. Jaký máš vyhlídky? Chceš? Prosím? Chceš? No to já vím, vole, že chceš, ale co ti říkají doktoři? Jakoby? Jak dlouho tu budeš s Já náma? nevím, ještě? po operaci mi řekli rok, něco. A jak je dlouho ta operace? Přes 2 roky. Takže se netrefil. Jo. Nebo jsem se nevzdal? No, možná tím, víš. Co jsi měl za operaci, jestli jsem měl to. Zkoušeli mi dělat tu operaci slinivky, že mi ji vyříznou. Dokážou ti dneska udělat i ze slinivky vzít štěp a vložit ti ho do jater a funguje ti to stejně. Fakt, jo. Aha. Ale operace se nepovedla. Skončil jsem na jiném světě a naštěstí mě ten specialista vrátil zpátky. No, pamatuješ si z toho něco? Aha. Povídej, to mě zajímá. A Já se kouknu, jestli to video nahrává. Jsme trošku odbočili od tématu, ale hele, komu se to nelíbí, ať se na to nekouká, mě to zajímá, že jo? pozvažený svět. Jo? Aha. Jak tam vypadá, jak v západním Německu nebo jiný? Ale ne, vůbec. Někde úplně jinde. Povídej, Vidíš svůj povídej. život Jo? zpětně. Víš, všechno se ti vrací, promítá se ti to. Jak jsem byl dlouho? A nevím, 4 hodiny, Fakt? 3 hodiny, nevím. Do dneška mi vlastně neřekli všechno. Jenom mi řekli zachránit se. Ale bylo to těžké. Ty vole, aspoň Můžete být rád, že ten, co vás operoval, to dal. A mluvil jsi s ním pak o tom? Jo, mě budil. Fakt, a co ti řekl? Jděte zpátky. To je dobrý zase. Mhm. A kdo to je, nebo jak se jmenuje? Nevím přesně, jak se jmenuje. Jasně. To už si nepamatuju. Mě to jako zajímá, Mám to, že jo, mám takhle. to v papírech. Ale přivezli ho, čekali na něho, já jsem byl ráno na operaci, 6 hodin ob 7 a šel jsem někde až odpoledne. Čekali, až někde v Rakousku dodělá operaci a přivezou ho a přiletí. A... Ty vole. Slušný. Takže si od té doktorky si dostal konopí, tohleto, Delahejs. Já si beru tyhle genetiky, protože mi ty sativy a tohle to vyhovuje. Čem cítíš rozdíl mezi tou sativou a indikou? Jinak já tady je to cannabis sativa, obsah THC 19,8%, obsah CBD pod žádná celá 1%. Já nevím, jestli to uvidíte takhle. Takhle to vypadá. Tak. Nechci být upomený to jeden. Jo? Cítíš rozdíl mezi sativou a indikou? Jasně, potřebuji fungovat. Můžeš pít kafe? Aha. Jo? Ale potřebuji fungovat samozřejmě. Já teda hulím a piju kafe, mě to pomáhá. Jo, ale já taky. Já nemám s ním problém. Ráno vstanu, dám si kávu, dám si většinou ráno vaponizer a hulím brka. Jaký vaponizer používáš? Pak se máš rád. Já můžu 4,5 nebo 5 let a jsem s ním spokojený. Čistil jsi to už někdy? Čistíš ho pravidelně? Někdy ho čistím. Dobře, někdy, dobrý. Prosím tě, kolik těch vodů si vyzkoušel? Který ti fungují, který ti nefungují? Je to sativa indika, je to dělení? Je. Je hodně. A nejvíc nejvíc mi funguje venkovní olej. Čím to je? Sluníčko? Ale ty nemáš z lékárny, jestli to jako chápu. No to nemáš legálně. Jasně. Musíš mít někde zašitý, Jo. aby ti za prvý. Na tebe zase nepřišli policie, nějaký udání a za druhý, aby tě zloději neukradli. A teďka, když už o tom mluvíš, ty už jsi měl zkušenost v obojem. Někdo tě udal. No jasně. Jak to probíhá? Nebo jakoby v době špatný policajti chovali se v klidu, nebo byli zlí, trápili tě, nebo? Ale otázka je dobrá, ale musím to vysvětlit i jinak. Vlastně za tu dobu není to můj první trest. Jo. Jsi recidivista? No, už jsem byl pěstování recidivista. Ale z druhé stránky, když si tvoje sociální sítě a všechno tyhle ty projedou, no tak zjistíš, že nejsi nějaký dealer. A udělali to, jakože si tě preuklepli? Jo. I soudkyně mi to řekla. A máš s nimi, jsou přátelé, máš je v přátelích na Facebooku, nebo to udělají na tom? Ne. Ne, ale tak to víš, že zkontrolujou, proklepnou si tě. Projedou to a věděli už, že nejsem dealer, nic, co dělám.
A máš invalidní důchod, nebo jak to máš? Mám. Jasně. No ale teď... viděli taky, že se, v čem se angažuju. Že nejsem jenom to, že jsem mezinárodní organizaci ENCODu. K tomu se pak dostaneme asi taky, že? Věc, víš, tak proto taky se na tebe jinak koukám. A ty to podáváš tak, jak kdyby ty policajti na tebe byli hodný, že? Nemůžu si stěžovat. A ten, kdo tě udal, tušíš, kdo to byl? Tuším, ale je to ten největší, je to zmrt. Je to jedno, kdo to je, ale každý, kdo udává za konopí, je u mě zmrt prostě. A je tam někde od vás, nebo jako zdaleka? Jo. Je to člověk, kterýmu jsem to nechtěl dávat. Jo. Aby to zneužíval a prodával. To vím 100%. A jebe mu, nebo je na piku, nebo jenom zlej? Léky a všechno možný. Jo. Větší komplikace. Jak to jako probíhá? Ten člověk se píše udání, pošlou na policii, ty se přijdou podívat? Probíhá to tak, že i anonymní udání oni musí šetřit. Jak to šetření probíhá? Ale tak najednou zjistí, že ti kolem baráku projede policie. Ti najednou kouká, že jdou kolem z druhé strany k vodě, k zahradě. Najednou vidíš dron, že ti letí nad barákem. To se mrcasej okolo. Prostě. A vidíš to. Ale neudělal jsem to, že jsem to šel sklidit, i když jsem to věděl. Nechal jsem to být. Jak ti to dopadlo, ten průser? Pseudoprůser, nebo jak to říct? Soud byl, jo? Soud, ale šli jsme na dohodu. Co ti nabídli? Se státním zástupcem a to. To ti nabídli oni, tu dohodu, nebo ty jim, nebo? Hele, nějak se to domluvilo. A vyšla z toho dohoda, 3 roky podmínka. 3 na kolik? Rok na 3 nebo 3 na? 3 na 2,5. A už to máš za sebou, nebo ještě jsme v běhu tady? Ne, ještě jsme v běhu. Jasně. Ještě mi chybí. Bylo to posledního ledna jsem měl soud. A ta soudkyně byla v pohodě, nebo jak bys to viděl? Jo, soudkyně i tohle, všechno jako proběhlo v pohodě. Jediný, co mi soudkyně pak řekla, ať si dávám pozor lidi. A na lidi, kteří mi píšou pro příspěvky. Jo. Že zbytečně hejtujou, když to není pravda. Že všichni nejsou zmrdí. Ale to záleží. Jasně. I u nich to jsou lidi. Kdybys mohl něco vzkázat tomu, co tě udal. Už jsi se jako s tím smířil, odpustíš mu, nebo bys mu rošel po hlavu, tyjo, prostě žulový dlažby. Mám tě v piči. Dobrý vzkaz. Ty vole, no. Takže prostě tě udal, oni přišli, sebrali, teď máš i vybavení, teď máš podmínku. Jasně, testoval jsem i vevnitř i venku, takže mi vzali i vybavení. A ty teď jdeš dál, jsem slyšel. Ne, ty CBDčka, povolení od města a takhle. Myslíš, že chci umřít? Co? Myslíš, že chci umřít? No nevypadáš tak, to jsi plný života. Ale z lékárny dostávám 30 gramů. Jak to probíhá? Přes lékárnu navýšit, do lékařku navýšit gramy, no. Tak revizní lékař si podal mě a řekl, že na co by mi to dávali, když to dokážu vypěstovat sám. Tohle jako řekl nebo sepsal? Jako? No, nesepsal to. Jenom tak nějak to vzkázal můj lékař. Teď tady byla VA, ty se to povedlo, říkala, že peníz z jižních Čech, to kdo dostal víc. Jako dobře, ale to jsou lidi, kteří nedělají to, co já. Jasně. Dobře, a ty přijdeš za doktorem, on ti předepíše 30 gramů, to máš na měsíc, můžeš si vybrat odrůdu, jakou chceš. Aha. A kolik je těch odrůd, nebo podle čeho se vybírá? Ty vago, těch odrůd. Jsi je vyzkoušel všechny, nebo si necháš pojedit sativku a tak? Ale hodně jsem vyzkoušel. A už se mi líbí, že na hodně odrůdách už píšou genetiky. A třeba zrovna tu, co si beru Delehajc, tak tu jsem kdysi dávno zkoušel, že jo? Jasně. Přímo od výrobce. Jasně. A sám si vypěstoval. A to, co jsi vypěstoval ty a to, co dostaneš, lepší, horší, nebo jak bys to srovnal? Ale to je jak pro každýho, to nemůžeš takhle brát celkově. Mně prostě víc vyhovují venkovní odrůdy, než nic. Hele, zkoušel jsem vypěstovat Swiss Dream. Pod světlama a venku. CBD odrůdu. A hodně brutální rozdíl. Pod světlama jsme byli do nějakých 0,3 legální. Jo. No ale 7-8% CBD.
A když jsme to u Bušky testovali a u mě na zahradě, tak jsme tam měli 17,5, ale překročili jsme 0, měli jsme tam 0,6. Chápu. A tím zase Kanávie přišla na to, že to nemůže nabízet genetiky do 0,3. Že to tvrdili. A dáš to na sluníčko a je to v prdeli. Rozumím. Pojďme k té lékárně. Když za doktorem vybereš si odrůdu, on ti může předepsat maximálně 30 gramů. Když by si chtěl víc, tak se to posuzuje u revizního lékaře. Můžu si říct víc, ale musím to zaplatit. Dobře, kolik platíš do těch 30? Tam 90% platí stát? Ale zhruba 475 korun, 30 gramů. Jasně, takže nějakých 16,50. No, tak nějak vychází. A pravidelně 475, 480. Tam je rozdíl v korunách 30 gramů. Krabička je v ceně? Jo, krabička je v ceně. Neplatíš. Ale konečně už pochopili, že první várky, které jsem dostal, to byly velké krabice. Do které se veze 15 gramů. A ty si jsem měl 5. Takže jsem táhl z lékárny takovýhle balík. Nesmysláků. Měl jsem tomu 30 gramů. Jasně. Když se vezou třeba. No ještě to je velký. A když chceš víc než 30, tak si to platíš 165 korun, 170. No. Kolik si můžeš vzít jako navíc? Do 180. Do 180. A to je na tom doktorovi nebo na tobě, že si řekneš, kolik toho chceš? Ale můžu vám říct to, svoji lékařce to řeknu? Ona mě předepíše. Fakt jo. Ale musím si to zaplatit. Taky to nevěděla, neznala to. Jasně. Tak jsme to zkusili a já přijel do lékárny a on mi vyhrl částku a co po mně chcete. No jasně. A jak dlouho už to máš z té lékárny? Ty 2 roky to používáš? Celý 2 roky, no. Jasně. No a ty jsi mi, já se, že tu znám nějakou dobu, že jo, tak jako tady hodím věci, co vím, že jo, ať to trošku rozpovídám. Ty jsi mi vyprávěl už dřív, že jsi se léčil konopím, jakoby. Ty jsi mi říkal, že jsi měl toho zlatýho streptokoka. To jsi jako vylosoval pěkně, koukám, že jo. Jak se člověk emocí, víš, jako člověk byl jak se člověk nakazí takovouhle věcí? Nevím. A jak jsi poznal, že to je tohle, nebo co se ti dělo? Ale doktoři dělali mi rozbory, vytáhli mi stěry z ucha a to. A bolelo tě ucho prostě, jako. Bolelo mě ucho, otíkalo mi půlka obličeje a furt mi z něho teklo hníz. Tak jsem pak přešel na to, někde jsem to četl. Tenkrát moc internet ještě nebyl. Jasně. A normálně konopní listy, jako je aloe vera, se používalo na rány a jasně. Tak jsem dal prostě konopný lístek, čerstvý, jemně si ho naklapal, aby jako pouštěl šťávu, zamotal a strkal do ucha. A normálně všechno vytáhl ten hníz. Můžu říct, že už hodně let mám klid. A ten zlatý streptokok, ten zmizel prostě. Bo odešel. Nevím, nedělali na to rozbory. Každopádně slyšíš mě dobře a nic ti sucha neteče, koukám. Ne, nemám tady žádnou trubičku. Na co ještě si používal to konopí k léčbě, nebo v čem všem ti pomáhalo? Hodně na trávení. Jo? A tam jakoby THC, CBD, CBG? Co z toho? Všechno dohromady. A jakou formou to užíváš? Jako hulení nebo extrakt z toho? Nebo? Ne, užívám i extrakty. Dělám si prostě svoje extrakty. A můžu říct, že to je můj patent. Jo? A jako jenom v hlavě, nebo jsi to někam odnesl už? Nevím, třeba. No, vykládal jsem pár lidem o tom. Lumír o tom hodně povídal. A můžu říct, že dneska, když to sleduju, tak tím začalo hodně jakoby zabývat lidí. A nejenom jakoby přímo do extraktu. Ale vlastně i těma kapkama. Dobře, co teď začneme tady, ať to nějak časově uchopíme v té ose. Teď jsme tady v tom příběhu, co všechno děláš? Děláš mastičky, děláš kapičky, děláš čípky, nějaký tobolky? Tobolky nedělám. Jenom tyhle 3 věci, nebo ještě něco? Tyhle 3 věci, ale pak to různě mítám dávku pro určitý nemoci. A když je někdo nemocný, dá se k tobě dostat? Můžeš mu pomoct? Nebo kam se... Chápeš, mi píšou lidi, mám babičku s rakovinou, mám ten problém, prosím vás. A teďka já vidím, že to není jenom o tom jim dát. Co se nesmí, že jim dát nějaký extrakt nebo kapičku, nebo tak. Půlka úspěchu je úvod se tou léčbou, nebo někdo tomu rozumí. Mi třeba taky sám napíše, nebo to. Já říkám, ale já potřebuji vědět, co užíváte, jaký léky užíváte, jakou máte vlastně diagnózu, v jakým stádiu. Všechno se od toho odvíjí. Potom vám můžeš těm lidem doporučit. Pomoct jim. Pak to záleží i hodně na psychice těch lidí.
Co bys dělal ty, kdybys onemocnil ty? Léčil bys se sám? No, jsi nemocný, že jo, ale léčil bys se sám, nebo bys se za někým dalším ještě v Čechách? Kdybych neměl své zkušenosti, tak určitě vím, na koho se obrátit. Určitě bych šel za Buškou, za informacemi, za Jindrou Bayerem, Lumírem Hanušem. Víš, tyhle ty lidi. A to jsou vlastně ty lidi, s kterými... Nezapomněli jsme ještě na někoho, ať mi nepíšou pak. Ať mi nepíšou, já jenom zkontroluji, se nahrává. Ať mi nepíšou, nevolají potom, víš, zený. Ne. Hlavně můj učitel největší, koho jsem žák, je Buška Bendl. Pan Konopník, můžeme ho taky dát do seznamu, nebo ten jede jinou metodu? Ale dívej se, Jirka Konopník, Sonja Solánová, jsme a tyhle ty lidi jsou kamarádi, mezi kterými diskutujeme, každý dělá něco. Jasně. A přidáváme si informace mezi sebou, kdo má ty zkušenosti. Ale ty moji hlavní učiteli byl někdo jiný. Takže Buška. To je základ. Bajda. No, Lumír. Co Dušan Dvořák? Dušan Dvořák? Jo, de facto taky něco mě vysvětlil. A vy jste spolu se znali? Znali jste se osobně? Jo, osobně. Byl jsem i organizaci Konopí, ale v pozdější době jsme se prostě názorově rozešli. To je moderní v politice takhle to říct, co se stalo? Nebo v ale nepřestali jsme být kamarádi, nebo takhle, jo. Nezapomínám na něj. Taky mi něco dal do života, neříkám, že ne. Taky. Konopílek, Jelek stálo za to. A to měl jako organizaci nějakou, jo? Aha. Pomáhali jsme hodně lidem. Ale potom nastala situace, kdy už... Ale z druhé strany, když mu to asi mozek už nebral, tak šel proti soudcům a takovým a díky tomu sedí. A začal dělat zlé a to se mi nelíbí. Prostě jsem stará tu frustraci obrátil špatným směrem. A on dělal s technickým konopím, nebo taky s ostrým, nebo máte podobný přístup k tomu? Ale nebudem se k tomu vyjádřit. Dobrý, v pohodě. Jo? Teďka obecně, ať odskočíme. CBD konopí, THC konopí. Může CBD konopí nahradit THC konopí, nebo prostě na určitý diagnózy CBD stačí, ale na něco prostě potřebuje kamaráda? Jako. Ne, určitě na některý CBD stačí, protože i v některým CBD, když vyrobíš vytažek z toho, tak obsahuje určitý procent THC, třeba 4-5%. Ale je ta stopa nebo nějaký množství? Je tam stopa, třeba 4-5% v karmaňole najdeš úplně v pohodě. A to stačí. Počkej, v tom extraktu, ale ne v karmaňole, že bys našel. Ne, v tom extraktu, ne v karmaňole. A ten extrakt se skoncentrují ty látky tak 4x až 5x, jestli se nepletu. A z toho dokážeš používat i pro děti a všechno. Je to neumamný. Kde vidíš tu hranici psychoaktivity? Jsou to ty 3% nebo to vidíš někde jinde? Hranice psychoaktivity je kolem, bych řekl, kolem těch 6%. 6-7%. A zase naopak. Ale určitě dávky, jo. Já si musí brát jako dávku. Jasně, koňskou vejc, jo. Musí tam být dobrý. THC je tam potřeba. Musí tam být CBD, aby to fungovalo? Jo, synergie. CBD, CBG, flavoidy, terpenoidy, všechno. No a teď ty vole, mi vysvětli jednu věc, jakoby, jo. Tady píšou THC, kolik jsem to říkal, 22? No. Ne, míň. V tom českém překladu. No, THC 19,8, CBD pod žádná celá 1%. Aha. To stačí? Jak pro koho? Jo. Kdo potřebuje víc CBD, kdo potřebuje míň, nebo... Víc CBD? Nebo ty se ho dodáš ještě z něčeho jiného, to CBDčko? No jasně. Jo. Když to tak vypěstuji svůj CBDčko a mítnu si ho do toho. Jasně. Takže když si dám do vaponizeru, tak si dám třeba 1:1. Takže to mícháš 2 vody. Jasně. Pojďme se zase vrátit k tomu příběhu. Jakoby. Ty jsi říkal Buška, že je to největší jméno? Nebo tvůj učitel, učitelka? Nebo... Jo, moje největší učitelka. Tam mě naučilo vlastně nejvíc. Co dělá Buška teďka? Teď hodně nemocná je. Měla operace očí a to už nedokáže to dělat nic. Takže vlastně nechala to na mě. No. Takže ty jsi čaroděj v učení vlastně. Jo. Hele. Přesně tak jsem dopadl. Jsem čaroděj v učení. Novej. Dala mi všechno, i laboratoř, zkušenosti.
můžu říct, že fakt nepotkat tuhle ženskou, tak. Takže s ní vychází, s ní seš v pohodě, Ale pokračuješ. hodně lidí nedávalo, že je protivná nebo něco. A já se z druhé stránky ani nedivím. Ještě takhle hodně lidí otravují a myslí si, že no, ty pořádáš workshopy a oni si ještě myslí, že všechno budou mít zadarmo a nedovezou ani si nic, materiál nebo aspoň ty blbý konzervy pro kočky nebo něco, tak je protivná. A hodně lidí po ní šlo a udávalo. Takže jsme zase. Zmrdí, no. Hele, a teď je ti 51. Někdy ses narodil, řekněme, před těma 51 lety. Kdy jsi tu Bůžku potkal, jako v 15 nebo v 25, nebo? Ale víš, jsem to potkal. Byl vznik, zůstal jsem tady v Čechách. Chtěl jsem chodit na první milion Marina Máč. Fakt, jo? Ano. Jaký je to ročník? To je 12 let zpátky, 10 let zpátky? To bylo 2000 něco. No první Canafest byl 2013, 2012. Milion Marina Máč. Ty byli předtím, podle mě. No. Ty byli dřív. Jako, ty byli dřív právě. To bylo tam se spotkal s Bůžkou. 2001. Jako, a tak jako huliče. Kolik ti bylo? O 20 let míň? No, tak mě to zajímalo jako huliče, jo. Teď bylo kolem 30, jako. Jsi byl plný síly, že jo. Huliče? A teď jsem přišel na ten, to. Tam byly přednášky. A už jsem si tam sedl. A už jsem tam seděl a poslouchal. Tam, aha. A do jaký jsi chodil školy? Jsi jako farmaceut vystudovaný, nebo automechanik, nebo víš, jako? Ale za komunistů jsem chodil na gymnázium. Tam jedničky? No jasně, jenom, že jsme byli politicky neschopní, tak jsem musel přejít na učiliště. Fakt, jo. A co to bylo za učiliště? Já jsem se vyučil tesařem. Ty jako Ježíš Kristus, ne? Pochválen buď, ty. A děláš něco se dřevem ještě? Doma si takhle, ale už to nedávám. Když jsem do zdravotního stavu, prostě nedávám takový práce vůbec. Jasně. Takže potkal jsi Bůžku. A to byl start. Tam byla přednáška, ty jsi jako poslouchal. A to byl start. Zimě tě neposlal úplně jako do řitě, začali jste se bavit časy jako za ní, nebo? A pak jsem za ní přišel. Ten den. A začal jsem se jí na to ptát. A co ona v Turbu povídala, nebo co kázala, nebo co dělala? dělala? Mastičce začala. Hlavně mastička a léčba. A poznal jsem přes ní i Lumíra. Pak jsem začal špekulovat, poznal jsem Windrubera. Kdy jsi mluvil s Lumírem poprvé? To chceš po mně moc, jo? Tak rozhovor, vole, ne? To se dělá, viď? Já nevím. Tykáte si s Lumírem? Jo, je to skvělý člověk. Jak mu říkáš? Lumíre. Jenom Lumíre. A je profesor, nebo jaký má titul? Já jsem nikdy nevěděl, jak mu mám říkat, víš? Profesor toho a já... Takže mu říkáš, pane profesor, je Lumíre. Ne. Jak se má Lumíre teďka? Teď... Bombarduje tam, nebo je v pohodě? Nebo? Někde mluví to, myslím třeba, že to v pohodě, že je schovaný. No, měl by přijít na Canafest, ale uvidí se, jestli ho pustí. Tímhle teda Lumíra zdravíme, držíme palce. Poletí linky. Všem v Izraeli, že jo? Víš, letadla, jestli budou lítat. Ty tam nelítá nic, jo? Ale když ne, no, ale měli jsme to i v Brně, když byl covid, na konferenci. Kolik je Lumíra teďka vlastně? 70 něco. Tak tam taky bylo online. Jenom přiletět kvůli covidu. Jasně. Takže Bůžka, Lumír, Bajda, Jindřich Baje. Teď dělá co? Co jsi vzal od Bajdy? Naučil mě dělat extrakty. Fakt, jo? Jakou cestou? Alkohol. Jak se to dělá teda? No, je to složitý. Jestli to není tajný recept. Ne, musíš to uvědět. Jak to v tom alkoholu namočit, vylouhovat. A je to tajný, nebo můžeš mi to říct, nebo dá se to někde najít? Na YouTube najdete. Dělali jsme to i s Dušanem video, přímo natočené, jak se vyrábí ten. Fakt to. A hodíš mi to do komentu, když tak, ať se na to lidi můžou podívat, nebo nevadí to, ne? Stačí zadat ten Xebis. Jasně, ale do YouTube ty to skopíruješ, nebo mi to pošleš, já to hodím do komentů k tomuhle videu, že lidi jsou umí. A to tě naučil Bajda dělat extrakty. Jo, pravda na hotel. Fakt jo. Nevybouchnul ten hotel, to byl Olympik, jak hotel, ne? To byla terasa. Jasně. Tenkrát. A prosím tě, Bůžka v tu dobu dělala jenom mastičky? Mastičky, krémy a takovýhle věci. Z čeho to dělá ty mastičky? No to chápu, ale jaký je tam nosič? Je tam jako vazelína nebo jezevčí sádlo? Jo? Aha. Ale je to, dělá i pro někoho speciálně, uděláš na to alergický. Ale lékařská vazelína je nejlepší nosič. Sádlo ne?
Kazí se. Jasně. Veškeré ty věci se kazí, nemají dlouho trvanlivost. Takže vazelínu by se doučil, to je za tebe Lékařská nejlepší. vazelína je její molekula. Dokáže hodně pojmout, nafouknout. Ostatní látky to neumí. A lékařská vazelína vznikla kvůli čemu? Nejvíc? Ne. Za druhou světovou válce. Fakt jo. Kvůli námořníkům. Fakt jo. No jak se popálili na moři, slaná voda, tak než je dostali z těch lodí, nebo spadli do vody, tak jim to hnisalo a umřeli. Fakt jo. Tak Borec vymyslel lékařskou vazelínu. A to byla jako vlastně světová nebo druhá světová? Druhá světová. A tím vlastně celý namazali, ty popáleniny, a mi se to vyhojilo. Fakt jo. Dobře, takže životu zachránili. Peobušku je nosič, lékařská vazelína. Taky. Když má někdo problém s vazelínou... Dělá krémy z bambuckého másla. A jsou lidi, kteří mají problém s vazelínou. Jo. Tak dají bambucký máslo. Jasně. Máš různý nosiče. A teďka jaký je ten postup? Já jenom abych to jako chápal, já jsem kluk z města, ty vole, že jo? Takže přijedeš za buškou, jste domluvený, přivezeš konzervu kočky, přivezeš bombony láhev červenýho, nebo nevím, jak tam probíhá, a přivezeš pytel sušiny konopí. Co se s tím, jak postupuje dál buška? Záleží potom, jak to máš dlouho sušený. Jo. Když to je čerstvý, tak to musíš dekarbolizovat. Se zbavil těch jak to uděláš? Zelených hmoty v troubě. V troubě. Na 120? Na 105 stupňů nejlepší hodinka a je to úplně ideál. Baví se toho chlorofilu. Co se s ním stane? Zmizí. Neviděl jsi ten film, jak tam skanuje? Chceme vidět zrovna, kam mizí ty hovna, jak je ten sprej. Tam to zmizí. Dobře. To proběhne dekarboxylace, zhnědne to nějak. A pak dáš vařit vazelínu na 80 stupňů a to do toho nandáš množství. No a necháš to vařit třeba 6-7 hodin. Ve vodní lázni? Já to dělám v elektrické troubě, hodně. Jasně. Můžeš použít vodní lázeň, určitě ne na plynu nebo přímo na elektrice. Že bys to spálil jako. No jasně, to můžeš spálit. Jasně. A několik hodin si říkal, že to dělá? No. Za stálého míchání? Ne. Necháš. Občas to jdeš, jednou za hodinou to jdeš, prostě kolem promícháš. Jak poznáš, že je to hotový? To máš až za měsíc. A měsíc za půl. No ne, jak poznáš, že to už nemáš vařit dál? Jakoby, víš? No prostě nechám to určitou dobu. Nechám to schladnout. Já bych byl nedočkavý, mám jako 3 hodiny nebo 5 hodin. Počkám pár dní. Jasně. Zapnu to znova. Zas to nechám jet. Smrdí to? Když to děláš z čistého konopí, tak jo, je cítím. Co děláš, vyvětáš prostě? Nebo ty to neřešíš, že nebydlíš v paneláku? Ale tak mi to neřeším, víš proč? Já nebydlím v paneláku. Chatě na vesnici. No, teď říkám, víš co, tam my tady v Eze nemůžeme nic, že jo? No jasně, když dělám věci venku, tak to smrdí, že jo. Ale tím, co do toho přidávám, těm různý bylinky a takový, tak tím měníš i vůni. Není cítit konopí, cítit třeba různých kolejních, víš, jako i těch bylinkách je. Dobře, tak zase skočíme dopředu. Co do toho přidáváš? Ty to chtějí vědět. Že? Výrobní tajemství? Jasně, ale tak jako ono i becherovka, tušíme, co v tom je, ale jsou tam po mně i nějaký. Určitě co nejlepší do toho takový nějaký bolesti přidávat je pak 3 druhy konopí. Děláš 3 druhy konopí? Jo. Mám svoji zásadu. A za ty roky jsem prostě poznal, že do všeho. Proč 3? Jako to ti buška pojede? THC, CBD, CBG. Ne. Tohle je můj. To jsem si sám vymyslel. Jasně. Protože jsem poznal jenom THC. Jako 1:1? 1:1. Dobře. Co tam dáváš teda dál mimo toho konopí? Já to lékařství zapálím, že je medikační čas. Tak tam já mám včelí vosk, propolis, jo. A používám tam třeba i česnekový extrakt Alivictus do toho. Jako přírodní antibiotikum, který je už hodně hromadu let naložený v alkoholu. To je taky speciální tibetská receptura, jeho výroba. Taky není jednoduchý. Jako český česnek, z českého česneku. No jasně, to je kamarád, který ho tak vyrábí a dělá z toho kapky na srdce, na celý, to je úplně luxusní. No když by to lidi chtěli, kde to seženou? Normálně na webu Alivictus. Jo, 2 L tam jsou, jo? Je to no, tam jsou 2 L. Jasně. Jo, a pak do toho třeba přidávám muchomolku červenou. Kostival.
Co si slibuješ od té mochomůrky? Ulevuje od bolestí, Jo. reuma a takový. Je to z celý, nebo je to jenom z těch kloboúčků? Jenom z hlavu. Jenom z hlavy. Jenom hlavy. Jako z celý hlavy nebo té kůžičky z toho? Celá. Celý hlavy, jenom hlavy. Hmm. Dobře usušený musí být. Každou bylinu musí sušit vás. Proč musí být usušený? Když je vysušená, dokáže pojmout tu lékařskou vazelinu. Jasně. Když bude mokrá, tak voda jo, je vlhká, v ní obsahuje vodu. A voda s lékařskou vazelínou se odpuzuje. Jasně. Až do toho meduňku třeba, jo, měsíček lékařský. Můžeš do toho přidat mátku, jo, nebo někdo chce pikantnější čili si přidá, taky uvažuje nad bolestma. Kapsaicin funguje, nefunguje, nebo? Funguje. Jo? Ale pak si člověk může vybrat ty bylinky, které si do toho přidá. Tak tam zhruba, mám tam zhruba, když to vemu s těma 3 druhama konopí, asi 2 nádoby. Jasně. A máš stabilní recepturu, nebo ji měníš v čase, nebo máš různý Mám stabilní recepturu a pak svoji hlavu. A pak sedíš a před ním mluvíš, ale když zkusím, uděláš si váš hrnec a přidáš do něj něco. Jasně. Jak pak poznáš, co je lepší, že se bavíš s těma lidma, nebo to zkoušíš na sobě? Prohodím to lidem, testuju to na lidech. Že jim to neřekneš, že? No neřeknu. Jasně. A pak najednou řeknu, tato byla lepší. A nebo byla horší. Nebo neřeknou nic, že už nevidíš. No? Ne, to ne. Yes. Hele, teďka, já bych chtěl, mám někoho, mám mámu, nebo mě je blbě, já bych chtěl tu tvoji mastičku, jak se k ní normálně člověk dostane. Ale shop a tohle ještě nedělám pořádně, protože kvůli legislativě a to, aby po mně nešli. Jo. Ale přes Facebook nebo takhle, přes kamarády znám, vždycky se objevují na různých akcích, Canafest a takový. Jasně. Takže když přijdou zeptej se na tebe, když přijdou na Canafest, nebo když tě najdou na Facebooku? Jo. Najdou tě na Facebooku? Jo, jak tě tam najdou? Franta Jack Slavík? Franta Jack Slavík, jo. No. Dobrá. Pojďme ještě k tomu, co do toho ještě dáváš dalšího? Jsi říkal koloidní stříbro? To dělá co? Koloidní stříbro hodně uvolňuje. A působí na látky, ti pomáhá. Koloidní stříbro jako uvolní tebe? Třeba i mirha, kadidlo. Jo, co další 2 ingredience. Oni spolu spolupracují. A tu mirhu, kadidlo, jaký tam dáváš? Může víc druhů, že jo? Jako, nebo řešíš to, neřešíš? Ale ne. Když jsem to dělal, že jsem si to drtila tohle a trvalo strašně dlouho, než se to někde rozpustilo v té mastice. Takže jsou prostě dneska firmy, které ti udělají prostě úplně. To si už koupíš hotovej volej, nebo jim pošleš tu mirhu a oni toho speciou? Hotovej. A kupuješ to v Čechách nebo mimo Čechy? V Čechách. Všechno v Čechách. A tušíš původ, odkud to je? Že máš různý druhy toho? Jo. Jasně. Vždycky to mám prostě, odkud to pochází a všechno a beru od stálých dodavatelů, takže a vidím, že ta kvalita je stejná. Jasně. Takže ty děláš mastičku, nějakou recepturu, nebo s tím experimentuješ, uvaříš to, pak to zase uvaříš, pak to nějak scedíš nebo pročistíš? No jasně, musím to scedit. Je nějaký video k těm mastičkám, jako kdyby to někoho zajímalo? Ne, nemám takhle. Ani Buška nemá. Nebo Buška nějakou knížku udělala? Jo, Buška má knížku, ale teď hele, není výtisky nejsou. Protože už to nevydává, jak je nemocná. Takže bylo pár knížek do prodej a knížky jsou těžko k sehnání. Jasně. Takže mastička, tam know-how pochází od Bušky hodně. Jako. Extrakty. Indabaje. Jsi říkal alkoholový, Indabaje. Děláš i akorát taky měl jsem změnil recepturu. Pak vylepšil? No, protože mu dělal jenom THC. Jasně. A já jsem začal si experimentovat. Co když do toho přidám CBG a CBG. A úplně to samé jsem udělal lidem. Jsem mi náhodou jednou to prohodil. A vyzkoušel reakci. A oni mi najednou a to tě Indra nezabil za tohle? Ne, je s tím v pohodě, nebo jsem to ještě neřekl? Ví to dávno. Jo. A my jsme dlouho kamarádi. Ahoj Indra, já vím, že jsi přísný, já jsem nám za tebe. Ne, jsme hodně kamarádi. A když to lidem pomáhá, jsou to lékařské výsledky, na to mám, tak... Hele, ale Indra taky dělal mastičky, ne? No jo, on dělal jenom sextarku. Jenom sextarku. A to je lepší, horší? A ojebali ho. Taky když ta firmu ho ojebali a to. Ale to je specifický. Rozumím. A měl lepší on nebo ty teda?
Tak viď. Je to chyták. Na něco on, na něco já. Dobře, to si řekl jasně. Jo? Na něco on, na něco já. Prosím tě, dobře. Mastičky, na co se používají všechno ty mastičky? Na kůži nebo jestli si máš ještě někam Ale jinam? hodně mají lidi, co mají třeba po operaci jízdy a takové. Popáleniny, odřeniny, bercový vředy. A ten počkej, a ten bécový vřet namažeš tou mastičkou? Ne, jenom kolem. Nemůžeš dovnitř. Nemůžeš. Aby se ta kůže jako hojila a zavíjela se to nějak. Protože on ti vlastně je nahoru. A z něho jde hníz. Takže to začneš mazat kolem dokola, ale nemůžeš dovnitř, aby on se tlačil a vypekl. A co popáleniny? Mažeš celý nebo tak jenom okolo? Celý, normálně. Fakt, jo. Ale odřeš se, řízneš se. Bych ti ukázal, jak jsem se, a tam prstary, jsem se šmykl, jak jsem dělal rybu. Mi řekli, kurva, musíš se zašít ani hovno, protože se nepozná, že tady mám takovou jízdu a viděl jsem kost. Ježišmarja, prosím tě. Takže všechno, co je na kůži, mažeš mastičkou. Jo, a na různý problémy. Já jsem slyšel teďka někde psal, že konopí je dobrý i na vypadávání vlasů a takhle. Máš nějakou zkušenost? Jo, šampony. Šampony? Mám to testované na kamarádovi, ale ten šampon nevyrábím. Nevyrábíš? Toho mám od kamarádky. A to se dá sehnat ten šampon? Jo. A to normálně zjistil, měl tu tady takovou plech. A najednou po půl roce normálně vidíš, jak má vlasy, jak mu to roste v tom. A říká sám, hele, podívej, já už nebudu bojšaty. Ty vole, kde se dá sehnat takovýhle šampon a ovoců na Vánoce, jako dá je? Ne, prosím ti to sehnat, hele, ne, ona taky to je. A to je jako z technického, nebo z ostejho, nebo co v tom je? Nevím, jak to dělá. Nevíš. No dobrý, a to mě zaujalo. Takže Diana Nosálová se tam. Ty teď ti budu psát všichni. Dobrý, tak zde věnoští legendu. Dobře ty, hele. Takže na vlasy je šampon, na kůži je mastička. Co když to máš v hubě, co bys tam dal? Když máš pusy? Když máš nějaký afty, nebo když ti vytrhnou zuby, nebo něco takového. Tinkturu bys použil. Nebo kapky. Kapky. Dobrý, počkej jenom minutku, já to pauznu. Jo, a řeknu Já se točím ne? A dáme si pauzičku, děkujeme. Takže ježi, jsme tady. Hele, co se tady stalo? Uklízečka začala vedle tady uklízet, luxovat, dělala bordel. No a díky tomu jsme zjistili, že jsem chce obumst ještě na záchod, takže jsme si dali pauzičku, Pausen, a vítejte zpátky, vy jste to možná ani nepostřehli. Moment, nahráváme. Kamera jede do BI. Hele. Takže někde jsme skončili, oba tušíme zhruba možná někde kde, jo, ale navážeme. Šampon na vlasy, mastička na tělo, co do pusy. Afty, když ti vytrhnou zuby. Tinktury. A taky normálně vemeš konopí, naložíš si ho třeba do vodky, do slivovice, naložíš a pak se s tím jenom vyplachuješ pusy. Hele, spousta lidí má plíseň na nechtech. Co s tím? Pomůže to taky, nebo nepomůže na tohle? Plíseň na nechtech na tohle, to jako... Může to pomoct, ale nejlíp se na to pomáhá na tyhle ty plísně je fakt ten alivictus. Ten alivictus, jo. Pak na tohle plísně a takový i u ženských problémů plísně na prndě a to. Jakože bys tam strčil česneka. Ne, to nesekáš česnek. Celý ten svazek. To jsou mají kapky v rozprašovači. Fakt, jo. Ale fakt to. Česnek je nejlepší přírodní antibiotikum. Takže pak necítíš eibinu, ale česnek. Necítíš, jo? Ne, jo, nesvedí. Tou recepturou, jak je starou tibetskou recepturou vyrobený, tak vlastně i lidi, když sní česnek, tak třeba vadí na žaludek. Ale tohle to máš tak kapka, nikdo s ní nemá problémy. Dobře. Takže mastička, šampon, tinktura, čípky. Na co jsou dobré čípky? To je čípky. Čípky? Na krouhnovou chorobu. A takovýhle ty střevní potíže, víš? Střev, žaludku, ze spoda. A dobře, když se bavíme o... povídej. A dál? Když se bavíme o Kajonovi, tam se dostanu za chvíli, to je nevedle, že jo. Když se bavíme o Kajonovi, je lepší nějaká ta gastroenterosolventní kapsle nebo kapsle, která se tě rozpustí až po úchodu žaludkem nebo v žaludku, anebo jsou lepší čípky? Záleží, v jakým stádiu, jaký kombinaci. Jo. Ale jako zatím moje nejlepší zkušenosti jsou s těma čípkama. A ty děláš přímo čípky? Jo? Jestli nějaký tajemství nebo... Nic, normálně to najde člověk všude, výroba čípků, použiješ prostě extrakt vyrobený, ale to je právě to, že to nechce jenom THC.
Jasně. Jo, Co to je to teda- všechno. co to je teda- všechno, co to se teda točí chce? kolem. THC, CBD a třeba na ty gastro je super CBD. Takže na Karona, na všechno, co je ve střevech, zažívání CBG. Víc CBD. Čím si to vysvětluješ? Má jiný kanabinoidy? Jak jsi se dostal k CBG? Ty říkal o Soně něco? No, Tak k je to CBGčku jsem se dostal. Takže zdravíme Soňu, zkusí nám Soňu příště, Eismana. děkuju. Zdravíme Soňu a Eismana. Dobré konopí. A jsme taky zdravíme, že to je jasný. Dobré Takže konopí. Jižní Čechy zdravíme. Díky nim. Pak povídej ten příběh. Oni byli jediní, kteří ho pěstovali v České republice. A teď jsem s nimi diskutoval to a bavili jsme se o různých Ty problémech. jsi k ním přijel na sklizeň? Aha. Jak ses o nich dozvěděl? No, už jsme se nějak, četl jsem internet, že jo, bavili jsme Oni se. mají ten kempík? Potkali jsme se na veletrhu, bavili jsme se. A pak pořádali sklizeň a hledali lidi. No tak jsme se s kamarádem zebrali a vzali jsme se i syna s sebou. Tenkrát mu bylo 6 let. Ježišmaj, no. Ještě chodil do školky. A jeli jsme na sklizeň. A u té sklizně si o tom To je něco jako stát si na chvíli, ty vole, nebo? přesně i Jo. pokecáš, víš jako. Jo. Víš, že to je jiný, než si psát. A jak jsi tam byl dlouho na té sklizni? Ty vole, před 2 měsíce. Jakože tak, to tě jako zotočili, nebo jsi tam zůstal? Ale nezatočili mě ty. Je hodnej Iceman. Ale měl chatu, bydleli jsme v dobrým prostředí. Pomáhal jsem mu tam hlavně sušit, ve velkým, že mu tam hodně plesnilo. Víš, tak jsme se tím zaobírali, proč mu to plesní. To byla stáž, Jo. ale to byla spíš stáž. Já to beru tak. Ale vedl to jako Iceman nebo Soně, nebo jak to bylo? Iceman, asi. Jo. To je jeho firma. Ale pro mě to byla stáž. A dělal už v té době zmrzlinu, nebo to rozjel? Jo, dělal dávno zmrzlinu. Fakt, jo. Jasný, že dělal zmrzlinu už dávno. Dobře. To už dělal zmrzlinu. Skachný hvězd, že jo? Ne. Si dělám srandu, viď? Ovoce a Jo. konopí. A oni teda jeli CBGčko? CBGčko. Co s tím CBGčkem dělali? Ale vyrábí z toho konopný olej. Jo. Konopný olej a kapky s ním. Co to je za odrůdy, nebo který CBG? Santika. Santika. Jo. Santika. Semínka? Jsou To tam? je plná semen. Vadí, nevadí, nebo je Nevadí. dostaneš pryč? Nebo... Nevadí. Dostaneš je pryč. Když vyrábíš mastičku nebo extrakt, jak ti vždycky vyplavují. Takže počkej. Přijel jsi za Icemanem a za Soňou, oni ti ukázali, že CBG, na co se to CBG hodí, jsou ty zažívací. Problém já taky. Jasně. Co s tím děláš? Uděláš extrakt? Míchám. Jak to myslíš? No prostě když jdu vyrobit extrakt, tak tam dám tolik THC. Jasně, ale je to jakoby na extrakt, že se to bude jíst, jakoby. Aha. Jasně. Nebo do kapek, do čipků. Já to používám do všeho. Kapky. Já mám prostě svoji trojkombinaci. A děláš i kapičky teda. Aha. Jak si dělají takové kapičky? Z extraktu a používám právě ten konopný olej od nich. No a co to, jak vypadá ten extrakt? Bavá hmota? To je hustá forma, tuhá úplně. A pro lidi špatně se dávkuje. Takže vemeš ten extrakt a naředíš ho. Co s ním uděláš? Jak ho naředíš? Konopným olej za určitý teploty. A jaká je ta teplota? Kolem 60 stupňů. Zase vodní lázeň? Používám horkovzdušnou troubu, tak když používáš horkovzdušné věci, nepotřebuješ vodní lázeň, protože to vlastně nevaříš. A je to lepší horkovzdušný než vodní lázeň? Jednodušší. Fakt jo. Nemusíš udělat vodu. Dobré. A od toho ty horkovzdušné trouby vymyslíš. Takže vemeš horkovzdušnou troubu, vemeš ten konopný olej od Icemana. Zamíchám do něho extrakt. V jakém poměru? Podle nemoci. Ale většinou to dělám na 10 ml hotových kapek, 1 litr extrakt. Jasně. Jo? 1:9. Kolik si pak ten člověk dává těch kapek, nebo jak to probíhá? Když má velké bolesti, tak si dává víc, ale většinou tak 1 až 3, 2x, 3x denně. Počítáš to nějak na kila, nebo prostě vemou a jedou? I podle na kilo. Jo. No a jak ten člověk vypadá. Vidíš rozdíl mezi chlapama a ženskýma? Mimo tu váhu teda, že? Ne. Dáváš jako stejně těžká ženská, 60 kilová ženská, stejně jako 60. Má stejný metabolismus. No třeba u chlastu ne, že jo, ne? No u chlastu ne, no. Dobré. Ale většinou, ale
A je to těžký ti takhle přímo vysvětlovat. Prostě pracuju s těma lidmi. Jasně. Tak abych to pochopil, chápeš? Jako já přijedu a koukám, co tam děláte, že jo? Tak... Většinou i s těma lidma chci mluvit. Potřebuji i její psychiku. Všechno, víš, to je všechno takhle provázaný, to je složitý vysvětlovat. Takže ty lidi za tebou přijedou na nějaké jako pohovor? Přijedou, nebo s nima telefonují, nebo s nimi potkáme. Budeš na Kanafestu? Určitě. Je možnost tě tam potkat? Jo, když nebudu někoho ve stánku, tak určitě se tam budu pohybovat, to si nechám ujít. Jasně. To je můj svátek. A nebo když lidi napíšou sem do komentářů, tak ty se třeba zjevíš někde, určitě. Že jo? Jak duch Kyjeva a budeš odpovídat, že jo? Ale vždycky se tam pohybuju. Dobře, takže máme kůži, vlasy, máme čípky, zhruba na co se ty čípky hodí. No, počkej, ale o čípkách nejvíc hodně jsou na ženský problémy. Jdeme vedle šíděky, jakoby. Jdeme vedle do dírky. A počkej, ty bys si používal, na jaký obtíže bys zaváděl ženám čípky, když to řeknu takhle? Hele, mají různý ženský problém s dělohou, pochva, rakovina prsou. I na prsy bys používal čípky? No, protože ženy to mají propojený ty orgány. My chlapi ne. A žena, když byl těletní, tak... Ty máš taky, když se ti odkví mozek, tak to máš dole, ne? Ale žena, když se to... Jo, dobře, tak co bys používal na rakovinu prsu? Nebo jak bys to řešil? Čípky. Mazat taky, nebo ne? Určitě, když najdeš tu bulku, jo, tak zvenku mazat. Podporný prostředek. Co to mají ty ženský? Endometriózu? Nebo co to ten Hanuš zkoumá? Ale je to takhle, nepletu to? A právě na to nejvíc zkoumají čípky. Jasně, a tam dáváš CBG, THC, nebo zase tu tvoji kombinaci? Přesně. Tak já držím se svýho. Jasně. Mám na to nejlepší výsledky. Víš tu zpětnou vazbu od těch nemocných. Jasně. S kolika třeba lidma nebo pacientama, kontrola nahrávání, s kolika jsi pracoval? Jak dlouho léčíš lidi vlastně? Naplno? Můžeme začít na půl a naplno, že jo? Víš? Pár let. Jak je to dlouho, co jsi byl? Nějaký 1000 prošel. To je dobrý. Ale nejenom lidi, i zvířata. Jo? Jaký zvířata? Pejsky, kočičky, koně? Kočky. A je zase taky to. Nedokážeš nikomu pomoct zachránit. No? Zas hodně lidem zvířatům si pomohlo. Víš, takový ty smrti úplně. Víš, že umřeli bez bolestí, bez ničeho. Chápu. A naopak mi ty lidi ještě poděkovali, že vlastně umřel doma, ne v nemocnici. To nepotřebuji. Víš, jako je to taky něco. Jasně. Nikdy konopí nebo těma látkama, každýho nevyléčí. Dobře. Jsme u těch ženských problémů, u těch čípků. Liší se ty čípky nějakým způsobem od těch, co si stekáš do zadku? Nebo jsou úplně stejný? Jak dlouho ten čípek vydrží? Já jsem nikdy čípek neměl, ani to nechci dneska zkoušet. Se ti rozpustí za chvilku. Nevyteče? Ne. Čípek taje při lidský teplotě. Je problém v létě, nikomu posílat nebo takhle. Takže musí v lednici. Jako. Musí ho chovat v lednici. A teďka já se teda zeptám, jako ty si strčíš do prdele ten čípek, co se s ním stane s tím čípkem? Rozpustí se přes zmizí. Jo? Opět zmizí. Zmizí. No a jsi z toho zvolený, nebo ti to nejseš? Právě, že čípky jsou to je ta věc, která tě neomamuje. Já jsem teda četl něco jiného, jako jo. Má obrácený. Já jsem četl, že se vyhneš tomu jaternímu cyklu, ale si ta druhá žíla tam vede a ono se to otočí. Ne, ale do mozku se ti nedostane. Jo? A v životě se mi nestalo, že by mi lidi po kapkách, po veškerých věcech, ale po čípkách mi neřekl nikdo, že byl podloben. Ty kapsle, co se poliká, ty neděláš, jakoby? Nedělám to kapsle. Kde mají lidi sehnat, teda, když je neděláš? Dají se koupit prázdné kapsle a to lidé můžou udělat a oni si ji plní sami. Jasně. A co tam dáš? Kapičky, extrakt nebo něco jiného ještě? Záleží pak i pro nemocnice, je všechno, víš? Kdybys použil kapsle teda? Když kapsle na extrakt. To chápu, ale v případě jakých obtíží nebo jakých nemocí? Žaludeční. Žaludek, jo. A teď mi řekni jednu věc. Kdy to ty lidi teda, kdy je dobrá inhalace? Když máš mozek? Nebo kdyby? Mozek plíce? Nebo, jo? Mozek plíce a tyhle problémy. A teďka, vaporize, jako dabování. Co by si z toho vybral ty?
Nebo ještě něco jiného, zapomněl jsem na něco. Ale na už nekutáka hubit. To je to. Tak použiješ co? Nějaký vaponizer, nebo víš, takový, víš jako. Jasně. Ten, kdo nekouří nikdy cigarety, tak mu řekne, dej si jointa. A co si myslíš o těch elektronických cigaretách? O tom e-smoku, víš? Pomůže to taky, nebo je to úplně něco jiného, nebo jak to je? To je něco jiného, ale většinou ty náplně do toho dělají úplně jednoznačně. Nedělají to full spektrum. Teďka odbočím. Co si myslíš o HHC? Nebo HHC, HCP a tyhle? Syntetika? No je to syntetika, je? Já, který mám rád přírodu. Já se ptám? Lidi se ptají. Ale je možný, že to bude na něco dobrý, jo? Ale nemůžeme nikdo tvrdit, když to, já nevím, o chvilku vyrobený, jak to účinkuje. Ale vyrůstal jsem v době, kdy jsem to zažil i s Polákama. V Polsku zakázali... To byl ten Spice, ne? Ne, to nebyl jenom Spice, ale prostě byla látka, která zmašťovala, měla určitou molekulu. A Polsko reaguje úplně jinak. Reaguje rychle. Okamžitě je přidávají do zakázaných látek. Takže borci vzali a změnili jednu molekulu a už to bylo zase legální. Jasně. A takhle to bylo kolotoč dokola. To byly ty Amsterdam shopy. Jako. U nás vláda zaspala s tím, že takové věci prostě nejsou rychle aktualizované. To není tak, to bylo navrhované. Zákony vláda... Tak v Čechách máš zákon a pak máš seznam. Jo. A na ten seznam se to navrhovalo dát. Ale ne, Benga to chtěli dát, ne? Ale nereagují tak rychle. Půl roku, rok? Mně přijde, ale to zase nechci otáčet ve svůj rozhovor. Co já vím, tak se to na ten seznam několikrát navrhovalo, policajti to navrhovali, a z druhé strany přišlo, že se to nechce zakazovat, že ta snaha byla, že jo, jako, víš to. Dobře, jak bys to řešil ty, jakoby zakázal bys ty syntetiky? Do 18 let. A potom? Je to věc na lidech. Tak to je vlastně ale teďka, ne? Byly dostupný všude. To je jenom nedokonalost toho řešení. Byly automaty, byly všechno, se dalo se. Dával bys na to nějakou daň, nebo bys to nechal bez daně? Když jsou daň z konopí, tak mají daň ze všeho. Takže bys to postanoval na stejnou kategorii. Jak bys si řešil situaci, že třeba HHC nebo THCP říkají, že je 33krát silnější než THC, nebo HHCP je silnější než HHC, jak bys to danil, jakoby? Počítal bys si sílu, nebo na všechno stejnou daň, nebo... Stejnou, jak můžeš počítat sílu. No tak to máš jako chlastu, že jo, jakoby, nebo víš, jako, no to vlastně jsou procenta, no to není dobrý tam máš příklad. Víno, ne? Pivo, víno. Tam jsou podle mě jiný a pak je alkohol do určitých procent, který můžeš vyrobit. No ne, víš co, že potom, jakoby, když by ta věc stála, byla tam stejná daň, tak budeš používat tu silnější látku, že ti bude stačit míň a de facto budeš a pak záleží na ceně ty látky. No ale když ta daň je nezávislá na ceně, víš jak to myslím? Tak kdyby si chtěl konopí za 8%, tam to bude procentama. Víš, když bude daň z procenta ty aktivní látky, tak čím víc procent, tím víc zaplatíš. Problém je, když budeš zdaňovat dvě látky a ta jedna bude 10krát silnější než ta druhá. Tak jestli by daň měla být stejná nebo vyšší, nebo odpovídat té síle. Určitě bych dal větší daň na syntetický látky. Dobře. Opustíme téma teda. Ale bylo by to kontroverzní a náhodou by někdo říkal, že jsem třeba nějaký tvoje koně nebo něco, ale ne, já mám prostě svoje názory. Co si myslíš o kratomu? Kratom? Výborná látka na léčbu. Jo? Používal jsi to? Jo, sám ho užívám. Jak ses k tomu dostal? Ale to je hromadou let. Na internetu prostě, já nevím, z těch ostrovů prostě borec mi řekl, že existuje kratom, ne, že to sleduje mě a že to používají na léčbu tam. Já jsem vůbec nevěděl, co. A už mi pošle vzorky, tak mě poslal. Takže na léčbu kratom tobě funguje určitě dobrý. Ne, určitě. Na zánět. Co si myslíš o rekreačním používání kratomu? Ale někomu určitě pomáhá. Tak to ale na léčbu, nebo? Ale i na tu rekreační tu, prostě nechce si dát, dá si čaj. Dělá se na tom závislost, nedělá se na tom závislost? Na všem se dělá závislost. Jo, máš závislost na hulení?
Ty ne? Já nevím. Zkoušel jsi někdy přestat? Jo. Jak dlouho jsi nehulil v kuse? Tak jsem užíval zase třeba bonbony. No tak ty vole. Byl jsi někdy bez konopí posledních 20 let? Nebyl. Dobře. Ne, to byl hal. A hulíš každý den, nebo od rána hulíš, nebo jaký máš denní režim? Ale já mám kapky. Že vstaneš, jdeš na záchod, Jasně, pak si na dáš, záchod, piješ kafe ráno. dám si kávu, dám si k tomu něco, vemu si ty svoje prášky na trávení a k tomu si třeba vemu kapky, Jasně. jo, na ten start. Musím se nastartovat. Jasně. Bez toho bych nefungoval. Jsou ještě nějaké další látky, které ti pomáhají, nebo které užíváš? Silibocin, houbičky. A ty jsi nedal dneska na tom? Ne, neboj se, to se mám. A Jak hlavně často? mikrodosing. Jo? To není tak, že to je to mikrodosing a taky určitě při mých určitých problémech. A moje žena už to má vychytané. Když vidí, jak mě blbě, tak podle Tak toho... tě tam šoupne do jídla. Ne, tak podle toho mi udělá čaj. To dobrý. Už víš, že jo, teď máš zánět, teď ti udělám dvakrát. Když jí moc proudíš, tak ti udělá hubovej čaj, aby byl klidu. Jak často si dáváš takhle ten mikrodosing nebo houbičku? Podle svého zdravotního stavu. Víš, když mě cítím na sobě, když mě chytá zánět, nebo cítíš na sobě ty zdravotní problémy, jo, najednou je blbě. Povídej, já tě poslouchám. Je ti blbě nebo něco, tak podle toho. Rozumím. Užívám to vlastně jenom při tom akutním stavu. Jasně. A jinak mimo toho mám THC a CBD a CBD, který mě udržuje v normálním stavu. Bez toho bych prostě nefungoval. Jasně. Bez toho bych se ani neviděl. Jasně. Ani ráno neviděl. Chápu. Prosím tě, teďka pojďme dál, jakoby, nebo chceš k té léčbě ještě něco říct? Něco, co by lidi měli vědět? Něco, co jsem se nezeptal? O léčbě? To si můžu zeptat. Jistě. Kde by si hledal informace? Když řekněme, někdo je nemocný, nebo ho to jenom zajímá, nebo se chce dozvědět víc, kde najde info, co si má přečíst, co si má nastudovat? Umíš anglicky? Jedeš jenom český zdroje, nebo i na anglicky? Ne, jsou překladači, že jo, takže si dokáže přeložit dneska. Já hodně rozumím spíš východním jazykům. Jakože umíš čínsky nebo rusky? Ne, umím třeba česky, slovensky, polsky, rusky, jo, rozumím ukrajinštině, chorvatsky, srbsky. Víš, tyhle ty slovanské jazyky ty umím, protože jsem se to učil a pohybuju. A jsou tam informace o konopí nějaké? Všude, dneska všude najdeš. Mě taky potáhnout. Já zrovna jsem nad tím přemýšlel, ty. Najdeš dneska informace, třeba Hindelbayer o extraktech, už to má asi 50 jazycích. A Erika Simsona znáš taky? Jednou jsme se potkali, ale tenkrát byl právě na tom hotelu. Jasně. Když tady byl na útěku. Tak to muselo být dobrý setkání, ne? Povídali jste si spolu, nebo jak dlouho jsi... Ale když neumíš anglicky, mi to musel překládat. Ale to bylo chvilku. Jasně. Nebylo to nic šíleného. Dobře, pojďme dál. Jaký jsou tvoje plány do budoucna? Moje plány do budoucna? Čekám na naši českou legislativu. Aby mohl vzniknout můj konopný klub. Máš už jméno? Mám. Neříkej ho, jestli ho nemáš zaregistrovanou webovku. Nebo máš už webovky? Ne. Jaj. A ten bude kde, ten klubík? U nás doma mlíko jede. A jako přímo u tebe doma, nebo to tam uděláte přímo v tom doma. Fakt, jo. To kolik bude? Protože to je medikál. No, jo. Víš, já to mám spíš zaměřený pro ty pacienty a takhle. Kolik plánuješ lidí v tom klubu? A kdy se otevře ten klub? Musí vzniknout ta legislativa, protože jsou podmínce, tak mi nemůžu. To je pravda, viď? Nemůžu pěstovat THC, když jsi v podmínce. No to nevím, jestli můžeš i po té podmínce, že? Můžeš. Jo? No a počkej, legislativa je. A co se zamýšlí? Samopěstování? Jsi v pohodě, ne? To je super. Tak jak to je nastavení, mi to přijde. To je pecka. Konopní kluby, to by bylo pěkný, kdyby dopadlo to, co nás
Jsi s náma tam taky. V asociaci konopných klubů. Už tam se. Asi protože chceš mít klub, jsem pochopil, že jo. No jasně. Jsou ještě nějaký další důvody? Vždycky je zastřešení týka. Právní informace, pomoc. Jo, každý si myslí, že klub je biznis, není. A v každém státě máš asociaci. A ty jsi v nějaký ještě jako další nebo spolu? Já jsem věděl, proč to neposílám. Jsi v kontaktu s nějakýma dalšíma těma asociacema nebo nějaký, když máš tady tejčko nějaký, že jo? No jasně, Encode. Padly tady nějaký hesla, když si vlez do dveří, že jo? Co je to Encode teda, prosím? Encode je právě mezinárodní organizace, která různě tyhle zastřešuje věci. I nás 12 států, sám se jim poznal na Konopexu. A vlastně to zastřešujeme. Jsi součástí. Tam jako zastupuješ Českou republiku. Jasně. To znamená Encode, jakoby ta zkrátka. European Community and Rock. Jasně. Jsi ještě v nějaký další? Asociaci konopných klubů. Jasně. Hele, dobře, takže samopěstování, konopní kluby. A byl jsem konopí, ale... Jasně, tam už nejseš. Nejsem. A to funguje ještě pořád? Ne, nefunguje to. Takže samopěstování, konopní kluby, tam je taková ta otázka registrace. Jsi s tím v pohodě, nejsi s tím v pohodě, jak se to kouká? Ale vždycky jsem se musel ve všech klubech ve Španělsku nebo kdekoliv registrovat. Ale bylo to jenom pro ten klub. A v případě, že by byl problém s policií, tak si měl to, co jsi zbral s sebou, tak si měl označený. A to byl tvůj problém. Když to někomu prodal. Pak je tam ta komerční složka. No. Co si myslíš o tom? Pevde to, nepevde to? Já si myslím, že zatím ne. Záleží podle Německa, podle mě. Jak se to sjednotí. Podle mě se ty zákony Češi, Německo se domluví tak, aby to bylo sjednocení. Přece jenom to je přeshraniční styk, všechno. A když ta komerce projde v jednom státě, projde i v druhém. A taky díky zákonům, že jo. OSN a takovým. Ta legislativa není jednoduchá. Jak sami chodíme do WHO organizace. Jak dlouho trvalo Encodu, než se vlastně konopí předadilo do WHO z jedné kategorie do druhé. Jo, taky to bylo hodně let. A jenom jsme tam chodili a je bavili. Ne přímo já, protože nemluvím anglicky, a naši zástupci tam chodili. Teďka řekněme, že povolej to samopěstování, povolej ty kluby, čím to budeš pěstovat, jak to budeš pěstovat, v čem ty já pěstuješ? Venku, přírodu? Já ten venek nevím, jestli povolej, samopěstování povolej. Bio. Vlastně jo. A vevnitř? Venku bio a vevnitř hydro. Jo. To je do hydro. A letky jsou? Letky a hydro. TAčka. TAčka, to je moje parketa. Jo. A substrát kokos nebo roku? Nic, hydro. Jako už máš čistě jenom hydro. Čistě jenom hydro. Ne. 200 litrů nádrž. Originál, ne. Tenkrát jsem dostal od kamaráda. Teď máš, tady máš takový ty malý. Jo. Ale tenkrát dělali ty první. To byly s tryskama, víš? To byly jiný. Jasně. To byl tunel hranatý. 4 metry dlouhý. A ta sestava jedna bylo 4 tunely a 200 litrová nádrž. Jasně. Měl jsem 2 systémy takový a pak takový 2